Za chvíli se budeme chystat na přípitek v téhle čarukrásné krajině. Perfektní arktický kus ledu z Otaliskra, jeden pro něj. Našli jsme ho, přijeli jsme si k němu, Krštov jde nasekat led z Otaliskra. Křišťálovej. Tady tenhle ten křišťálový led, do drinku jsme si vzali z tohohle modrého ledovce. Když je takhle modrý, to je velice vzácný, což je jenom jeden tady takovej, tak ten je aspoň 500 let starý. Tak na zdraví. Jo, tak můžem. Tomu říkám zvuk. Skype. No, zdraví. Kdyby si se hochu jen pořád nechtěl rvát, nemusel si dneska na téhle bedně stát. Mohl si někde Zdraví, nefalšovaný, svoji neskupí, nemusel si ho na krku lasolí. Tak výroba ledu do drinku. Nalévám na této kře na led z této kry. Zejména. Je nám to líto, ale jsme kamarádi. Napijem se i za tebe. Detail nevidíme. Jsem štípnul koně a ujel jen pár mil. Zpátky do bezpečí lodi. Do kavář se whisky nenapil. Zatracená smůla a zatracenej pech, když kuň cucá whisky jak u potoka mech.